Fotbal, Bulharsko, fotbal, to patří k sobě. A kusy bulgarin, futbol i bietuka. V Bulharsku všichni milují fotbal. Můj táta fandil, děda fandil a babička, ta taky. Máš rád fotbal? Tak máš rád Bulhary. V Česku žádnej Bulhar nikdy nehrál. Proč? Co proti nám máte? Rekia, znáš ty Kuga je najdubra? Kuga tu běž druhého odbornej grištetu. Kdo nesleduje bulharský fotbal, neví, o co přichází. Náš syn, že hraje siga za Sparta Praga. Uvidíš, jak to vypadá, když Bulhar hraje srdcem. Nie, Bulgari, u ciga, či pazíme samo jedin. Sparta! Sparta! Martin Minčev, važte si ho, věřte mu, on vám to vrátí. Искам да спечеля трофей с Спарта и да вкарам много гола. Българско, Чиханзи, до Прай!